vidět. Každopádně má také novou píseň, nový klip, takže se na to dneska mrkneme. A naživo nám zaspívá tady ve studiu i s tou hřívou. Ale třeba ti někdy taky naroste. Musíš se zeptat, jaký má na to trik. Jo. Mimochodem David Dale je tady s celou kapelou, takže si vyspovídáme i kapelu a zeptáme se, co u něj nového, jak se chystá na Vánoce. My vás vůbec nechceme stresovat, ale ty Vánoce jsou tady přesně za týden. 7 dní, ano. No. Takže my jsme vymysleli i speciální téma na Facebook. Ano. Dneska na Facebooku budeme řešit to, co do toho týdne ještě musíte stihnout. Třeba napéct cukroví, uklidit, umýt okna, vysát. Já vím, že třeba u nás se musí ještě vyprat záclony a pověsit. To je fakt? Tak to všechno se ještě musí stihnout. No a jestli něco nemáte, tak nám to napište na Facebook a eventuálně, co byste dali za to, aby to za vás někdo udělal? Že by bylo leháro u televize a někdo by za vás třeba nažehlil nebo napekl. Ale jak ty o těch záclonách víš, člověče? No tak vím, že jsou ve okně a že přes mě skoro už není vidět. A víš, že tu přítelkyně sundává a dává potom do prašku. A že víš, že se vyperou, víš, jako. No to vím, to já pak musím ještě, to vím, že záclony se nežehlí a že se musí potom, když je vyndáš z pračky, rozvěsit. Počkej, já třeba záclony ale žehlí. No tak to máš nějaký divný záclon. No to teda. To ne, prostě pojďme od záclon, podíváme se taky na pyrotechniku a na nebezpečí, které skrývá, protože ne vždy je samozřejmě v pořádku značková, může být vyrobená po domácku a to pak může dělat problémy. Budeme tady mít člověka ze záchranné služby, který bude varovat. Taky tady budeme mít psy, kdybyste chtěli domů pejska, tak vám poradíme, jak ho získat a budou to pejsci z útulku v Komořanech, takže vám poradíme, jak na to. Mimochodem jsou na TNCZ, kde jsou i popsaní tito pejsci, odkud se vůbec vzali v útulku a tak podobně, takže se podívejte i na TNCZ, tam jsou veškeré informace. Podíváme se taky na vánoční dárky pro děti speciálně, které by mohly trošičku rozvíjet taky jejich fantazii, jejich ten malý mozeček zatím, ale který bude jednou hodně velký, a aby byl hodně velký, tak tyto hračky v tom budou právě pomáhat. No a protože máme dneska úterý, tak se podíváme i na magazín Víkend. Jaké reportáže vůbec uvidíme, to už necháme na Milanovi Blažkovi, který dorazí až ke konci snídaně. Takže nás určitě pozve a myslím si, že to bude poslední víkend tohoto roku, takže bude určitě skvělý. No a už jenom taková minutka, dámy, a David Dale bude zpívat předtím ještě při letisku. Ivetko, to nechám tak, na tobě a na Petrovi přece jenom. Dobrá tedy, já si to tady nechystám, co dnešní tak deníky, fajn. Pojďme. No krásně voní, pojďme. Jsou čerstvé. Zásadní informace. Mladá fronta dnes si všímá nové role Václava Klause. Jeho manželka Livia už je totiž novou velvyslankyní v Bratislavě. V Lidových novinách najdete rozhovor s Dagmar Havlovou, který poskytla při příležitosti dnešního 2. výročí smrti Václava Havla. V Právu se dočtete, že bratr manželky prezidenta Miloše Zemana získal práci na ministerstvu vnitra. Deník Metro píše o konci pražského hotelu Praha, jehož demolici definitivně povolil stavební úřad Prahy 6. Deník Sport přináší rozsáhlý rozhovor s tenistou Radkem Štěpánkem. V Blesku najdete exkluzivní zpověď nové ženy po boku Petra Kramného. A v Aha se dozvíte, koho měl po boku Karel Schwarzenberg při své nedávné návštěvě Ukrajiny. To jsou věci. Petře, jsou věci. A míříme na internet, konkrétně na doma.cz, protože tam najdete seznam potravin, které překvapivě můžou za to, že po ránu vypadáte unaveně. Třeba ideální není dát si bůček. To můžu doporučit, že to no, jako ne. No tak to už víme. A míříme taky na Fandu. Fotografie z přistání čínského robotického vozítka na měsíci, tak ty najdete u nás na webu Fanda TV. Mrkněte. No. No a teď už. Ano, už. On. David Dale. Jdeme zpívat. Jdeme zpívat. Jdeme zpívat. Šš. Tak jo. Já jsem myslela, že si budeme povídat nejdřív. Jo, chceme si něco povídat. Pojďme si povídat. Ahoj Davide, čau. Ahoj kapelo. Jsem se těšil. Čau. Jak se máte? Krásně. Nevadí. Já bych jenom chtěl říct, že už mimo kamery se líbali, jo. Ale tak David si to chce užít, že jo, tak v televizi. Ale jsou tady Vánoce, k Vánocům patří samozřejmě láska, takže musíme to všechno spojit dohromady. Pánové, co budete zpívat? Vy máte novou písničku, máte nový videoklip. Ano. Tak povídej přehání. Tak představíme v premiéře, ve světové premiéře, nový videoklip Svatý čas v druhém stupu. A teď zaspíváme písničku, která se jmenuje Noel, je to vánoční koleda, americký tradicionál. V krásném obsazení Šimon Marek violončelo, Petr Šťastný kytara, Nilonová a Ondra Veselý kachon. Podstatný je, Vánoce se blíží, tak se musíme zeptat, jestli už jste připravení. To dneska řešíme s diváky na Facebooku. Tak co, kluci, dárky? No. Když tak pro kluky. Jo. Dobrý ráno. My to necháváme ještě právě... Na pumpu. Na pumpu, no. Tam mají takový zajímavý bomboniéry. Hezké klíčenky no. A tak, jasně. Davide? No já musím přiznat, že příští týden začnu to řešit naplno, protože teď ještě jsou nějaké povinnosti hraní, tak
Ale už mám vytipováno a asi pojedu do Drážďan, protože tam, ať euro šlo nahoru, tak stejně ten výběr je tam větší. A připrav se na to, že tam bude strašně moc lidí. Strašně lidí. No. To je pravda, no. A co, ty jsi říkal vánoční koncerty nebo něco podobného? Ano, no, já jsem měl velký koncert 13. prosince v divadle u hasičů vánoční. Ve středu hraju s Monikou Absolonovou v Hiberny, takže ještě nás čekají takový hezký vánoční koncerty. Přece jenom těch zpěvaček je hrozně moc, proč právě Monika Absolonová? Protože Monika je nejenom sympatická jako, jako žena nebo jako člověk, ale i skvěle zpívá, tak proto. Tam se kloubí. Vy máte i duet spolu, že jo? Máme i duet, budu tu stát. Ano, moc příjemnej. Jo, tak to díky. Takže tam vznikla ta spolupráce vás? Tam vznikla ta spolupráce, protože se podílíme na jedných stejných charitě a tam jsme si padli do oka. Když hraješ tak ty vánoční koncerty, hrajete v tomhle složení nebo je to živá kapela velká? Přesně takhle jsme hráli a ještě je teda chybí Václav Krahulík, což je virtuos, ten bohužel dneska hraje rybovou mši. No tak. Tak to je jasný. To je tak co jiného, ne, to ne, on musí být na svý pedagogický fakultě, protože je doktor na Alma Mater, takže proto tady není, ale jasný. V takovém obsahu. Mluvíš o fakultě, ty taky vyučuješ? Máš dívky, tuším, které učíš hudební nástroje, tuším, že jo? Hlasovou výchovu. Hlasovou výchovu dokonce. Tak jak to funguje, co? Hele, teď tenhle semestr se musím přiznat, že jsem neučil, protože to bylo hodně, tak uvidíme, jestli příští semestr zbyde čas. No výborně, tak dneska ve Stěnění snovu budeme mít premiéru nového klipu Davida Dejla. K tomu taky všemu takovýhle šikovný profesor a teď nám naživo zaspívá. Tak se těšíme. Tak Davide, tak super. A kapelu spust. Děkujeme. Své chvály zdání pěli andělové, pak betlémský jeslím šli pastýřové a pastýřové stáda ovcí hnali, aby Ježíška důstojně přivítali. Noel, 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 vítejme krále s ní Izraelem. Tam nad východem nová hvězdička plá, její záře se pastýřům zá. Zračná zdá, s každým svítáním hvězdy odnáší den, jen ta jediná zůstává nad obzorem. No. To byla paráda. No, tak mám, super. Mám pocit, jestli doteď někdo neřešil Vánoce, tak teď to doopravdy začalo. A propos, už máte vyzdobeno doma, nebo se o to nestaráte? Dělají to ženy, maminky? No, ono se to hezky přehazuje na někoho jiného. Já budu zdobit jedli. Já bych chtěl letos udělat úplně nový model, a to je, že bych chtěl si koupit... že bych si chtěl koupit květináči jedli, ano, ozdobicí a pak jí dá na balkon. Ale problém je, že asi nepřežije. No to jsem udělala minule já a nepřežila. Nepřežila. Nepřežila, vidíš tak to? Tak bohužel, tak musím asi umělej anebo opravdu zase nazdobit klasicky živej. Teď trochu osobně, s kým budeš trávit Vánoce? Nechceme jména, jenom jestli seš ještě doma u rodičů, tam u nás na severu Čech, anebo budu jestli... na severu Čech s rodinou, protože to je čas, který bychom měli trávit všichni. Ač třeba přes rok se nevidíme, tak maminka s tatínkem prostě jsou šťastní, když jsme s nima. Petr taky bude u rodičů v Kutné Hoře, přesně Ondra to bude taky v Kobylisí, viď? A Šimon bude taky...
s rodinou. Šimon už dívku má. Kluci, jak jste se vlastně dali dohromady, když zavzpomínáte na ty začátky, kdy to bylo? Petře. Já už jsem mluvil, tak nechceš, Ondro. Tak, no, já právě, tak si to rozdělte. Já budu tak dlouho vzpomínat, že to Ondro... Já si to teda jako vůbec jako nepamatuju. Už je to tak dávno. Vím, že místo mě hrál jakoby brácha. Oni jsou totiž dvojčata, jsou identický a oni jenom na mě udělali podvod. No možná se střídají. No a na koncert jel jeho brácha a vydával se za Ondru. To je dobrý. Oba bicí a Kachon. Oba bicí, no, a Kachon. Takže to bylo takový vtipný. Ne, myslím, že spolu takhle hrajeme už tři roky. Třetím rokem. A Šimon je teda, co se týká čela, tak je nový přírůstek do kapely. Můžeme jenom nalákat na další vstup a na tu premiéru toho videoklipu. Ano. Co to bude za píseň? Bude to píseň Svatý čas, je to s Českým národním symfonickým orchestrem. Myslím si, že v československém prostředí to nemá obdoby, protože je to velkolepě zprodukovaný. David Foster, který dělá Michael Bublého, který dělá Joshe Grobena, wow. Andrea Bocelliho. A klip jsme točili v tak luxusních a velkých nebo krásných prostředí, jako je PUP v Karlových Varech a Vánoční dům. Celkově si myslím, že to jsem šťastný, jak to dopadlo. No, když to jede, tak to prostě jede. My se těšíme. Dnes ráno tuto premiéru rozhodně uvidíte, nechte si to ujít. A já mám ještě jednu otázku. Snídali jste? Dali jsme si kafe. A cukroví, no. Dali tady si. Právě jo, nás tady děkujeme. Jako jogurtí, kluci. Děkujeme. A kytary sta Niva, jo? Niva, kucí. Tak, a já mám kavalíra. A ještě pro vás máme jednu specialitku, a to šneky po burgundsku. No. A ty připraví michelinský šéf kuchař. Oh. Co víc si přát? Baráda. Dobrý den, Roman Paulus a šneci po burgundsku, to jsem teda vážně zvědavá. Ahoj, Romane. Ahoj, Adel. Skutečně se jedná o šneky? Jasně, šnek zahradní, který ho známe z našich zahrad. My si ho připravíme po burgundsku, hned začnu. Tebe bych poprosil, aby si utřela tak 3 stroužky česneku. Já tady přemístím máslo do misky. A ochutím ho. Tady to je šalotka. Potom citronová šťáva. Kyselinka, to je hodně důležitá. Trochu velkolistý petržele. Jak se k těm šnekům jako dostanu? To koupím takhle už oddělený, nebo to skutečně musím na té zahrádce jako... Buď si je sezbíráš na zahradě a potom si je uvaříš. Jako v té ulitě, myslíš? Jasně. Jo, jasně. Normálně to uvařím a pak to z toho vydloubnu, jo? Ano. A nebo, což bych asi radil já, si koupíme už čistý ulity a to šnečí maso zvlášť. Jdu k tobě? Buď tak hodná. Já to máslo zamíchám. Samozřejmě.